čau, co je šuja. Dneska budu... Ano, jsem taky na svém kanále. Teď se půjdu půjde po komentáře. Vím, že to nečím teď hned. Ještě počkám, než se na ty komentáře ukážou a uvidíme, co tam podejíme. Protože jsou třeba tři lajky, ok. Ahoj, ve svém auto na to vidící, to jsem já. To má statistická Fox a Vicent, ok. Ahoj, jeď od Myšmiš a dojeď z té jednotky rychlosti do hangáru. To je ten hangár taky jednotky. Já vím, že to je tam, kde se začíná tam myslet, že to je ten hangár. Takže to bude cesta, takže hele, tady ty komentáře udělám asi no, až do jistky, takže tohle je děkuju, že mi taky jako popoříte, že víte, že vidětkově. A jeď do hol a vezmi si na budžiny kanál do a naspět jeď Gant Ocean Coast. Když mám být u těch hol. Ne, ty hoj. Já vím, kde to je, ale do toho Gant Ocean Coast. Tak vím, že to je na The Mission Beach, že jo. Takže já musím jet do hol. Bonzor. Musím jet do Gant Ocean Coast. Ty hoj, takže mi dokází na 10. To bylo 9. Vím, že to je. A když tohle bylo první, tak to je už jsme cel. A ok, dám tu srdíčko. A jak, možná se to líbí. Jak je to prostě. A jako, říct si to auto, kterým já, jako jak jsem já, tak jo, tak jsem řekl, aby si napsal do komentářů. Jaké auto se nám použijí, taky prostě, jo, jakýkoliv, no, Ocean, co tady ještě ukazuje, ještě, že se něco ukazuje, jo, Mission Beach, dvakrát dvě, můžu si zjagovat, že jo, Forda, Mentei, Mercedes, jestli co to je vlastně něco s Mercedesem. Další Ford, jestli co to je víte, myslím něco s Fordem, jo. Speciálně, jestli chci, abyste pohledali Agena. Jestli co to je, to bylo tady to auto. Nebo tady to auto, jo. Jestli jste Aston Martin, nebo... To už jiného Bojiny, jo, jestli se tady to... Tady mi jenom posypsal, aby jsem se to na Bojiny, že jo. Jo. Víte, dětko je, ok, takže tohle mi napsal. Já jsem ho neušku, že by jsem tohle určitě měl zkusit s ňou ten ty vole. No, Lamborghini je takový těžký vládat, když je to na plnikosti, ale ok, zvonu to. Pak je tady... Jo. Porsche, sice tady jsem nezvolil s Porschem. Tak můžu taky zkusit, že jo, to video. Porsche Cayman, Cayman S. Se to jmenuje. To jsem říkal, to se ukázalo něco. Pokud jestli se vezme na tohle auto, D11, tak nám ještě Porsche D11, Targa, už ví, jaký je to auto. A jo. Nebo ještě Shelby GT500 Ford. Jo. Nebo Dodge, jestli se vezme z Dodge, tak tady je Dodge.
No a už je Dodge. A to je to, no, jak se to prostě jmenuje. To je fosil se různě, to třeba jistě se třeba Maserati. Tak ať. Jo, tam že jdu do kalendáře a si nemůžu už jen popam. Si jako, dojeď s Bentley Milka Drakeosti do hangaru. Možná půjdu k hangaru, ale to ještě nevím. Jaká je ta cesta, to má dvě mapy, kterou má telefonu. A ok, tak tohle by asi bylo všechno, já si ještě počkám na nějaké komentáře. Ať tady, když je tohle bylo hned, já jsem si to hned takhle když jen tak kliknu na to informace, tak to vidím. Tohle je tohle. No to vlastně ještě ne, to už jste. To si nešímejte. No tak kdo ho, když já asi ještě ten kontr myslí, mi, to takové cesta nějak asi Mission Beach, nebo to nevím. A jedu. Myslím, že se budu a naspět jít Gant Coast. OK, to by se mohl i zkusit, jenže ten hangar, nechci koukat na tu mapu ještě jednou, tak je to tady, jak je to nový, jo. Já vím, že jsem to už viděl, ale vlastně se bez větší mise, že jo, o těch aut, u těch policajtů. Takže tady to je ten hangar. Jestli ještě je to tohle. Ale tak já, když jde ten... Když jsou tyhle, tak já budu jít tady u těch aut. Pom pojedu. Já si již pojedu v tu stranu. No, to je filka, že jo, to bude na jeden pátý to. Ale, ten gun oceány zase nedalo stranu a to je to. Ne, ale jo, na stranu. Au. Ok, uvidím se, že já zatím, čus. Tomorrow is...